je město, víš? To je trolejbus, to jsou lidi, auta, domy. Zelený sluníčko, červený sluníčko, žlutý sluníčko a pískavý bydýlko. Takovou holku, co neumí chodit přes ulici, bych tady potřeboval. Abych tady nebyl tak sám. My už nemůžeme, my jdeme za maminkou. Ale jestli chcete, u nás jedna holka a ta je takhle malá a už umí chodit. Jaká holka? No přeci Veronika. Veronika. Jak jsou červený vrátka se zvonečkem. Majer, my se na tebe díváme v bijáku, nemůžu ti nějak pomoct? Nemůžeš, leda kdyby si sehnal Mikuláše. Já to zkusím, neboj. Chceš polárku? Mhm. Ale trochu jsem ulíz. To nevadí, dík. Lauro Hardy. Na? Nemlaskej. Neboj se, držíme ti palce, Lucie. Lucie. Tady, tady jsme. To všecko Lauro Hardy. On se proměnil. My jsme šli hledat maminku. Šš, počkej. Je tu tma a něco tady hučí.